Co značí? Že s paintem, víš? Musím s paintem, musím si tam vyměnit datum na auta. Máš rád skibidi to? Čau, já si už jak to máš. Uděláme si interview, kámo. Takže v dnešním videu budeme dělat fake streamera skibidi to. Každopádně, dámy a pánové, cítím se jako úplně čurák, ale no to dávaj, celkem se těším. Máme 13:11 a jdeme se ze školy do Prahy, do Plazy. Pokud je tvoje jediná síla skibidi tohle, co seš blbý? Máme tady interview s panem Donem. Takže, jaká je vaše oblíbená hra? Counter-Strike 2. A kdyby se to jmenovalo Skibidi Toilet 2, hráli by se to pořád? To je jasný, kámo. Takže byste útočili se záchodama, který mají hlavu v sobě. Jo, to je jasný. Takhle kvalitní hru bych neodsoudil nikdy, kámo. Ok, já vám děkuju. Jaký máte názor na Skibidi Toilet? Za mě validní, nejlepší prostě, kámo, mím, takže já to za mě jako dobrý, kámo. Lepší jak si Ok, tak to je Skibidi, já ti moc děkuju. Nemáte za co, pane. Jde na kebab. Já si jenom zavážu, krtě se mi to padá. Tedy musíš to tam mega hype. Kámo, jestli natáčíš si krtě na kebab. Musím být makléro. Takže. Co je dneska v plánu? Showstop je na kauze, ale to je plán číslo 2. Krasta. Co byste chtěli, kdyby tě zajel auto? Vyshowstop to? Máme peníze? Speed, please, I need this. Já potřebuji kam Pokémon kartičky. Je sidequest, vole. Jde na pivo? Jdeme nahoru a já ti půjdeme na záchod. Kámo, ale záchody jsou za prachy, dovede. To 20 korun. Takže. Jsem opilej? Ne, jsem opilej, ale vezmeme to tam. Nebo tam. Chceš jít na záchod? Tak jsem ještě venku. Je to tak. Požádný alarm. Evakuční. Takže, co zmáčkneme? Co se takového víte? A few minutes later. Takže jdeme zpátky dolů. A teď jdeme dělat Gangnam Style. Jebot. To mě boje. Šel bych. No tak já tady nás počím. Jdeš na hajze? Jo. Pojď. A platíš. Pojď. Tak mi zavoláme, že je, sorry. Jo. Druhý patro. Ne, druhý. Jo. Takže, ne je moje první slovo. Keci, koci. Já mu zavolám, že já se trošku. Já mu zavolám. Že jsme před Plazou. Že jsme se mnou klipli. Jdem za. Tak jen se jen pozná. Ukaž tvůj disguise. Dáme pánové, cítím se velice špatně. Dávičko, borci, můžu vás to zastavit? No. Umíte jít s paint? Jsi s paintem, umíš si být s paintem. Co to je? Aha. Prostě píčovina, musím si tam vyměnit datum na občan. Zdravím do videa, když tak. Děkujem. Koukej, jo, já ti to ukážu. A jestli chceš, tak se můžeš napít. Ne, dobrý. Vychlazený, to je dobrý. Já ti věřím. Koukej, už natáčete. Jasný, tohle si kámo občanku. Datum dá do píči a dá tam ten 27. Já nevím, jak to udělat. Poradím ti, běž na Dark Web a tam si kup prostě falešnou občanku.
jsme evakuační výtah. Já jsem se zase tady do jednoho výtahu tady vychcel jednou. Když jsem chodil s kámošem tady, ale chodili jsme pro Instagram a natáčeli. Já jsem hodil s kástěčkou minule. Jo. Tam dolů. Kamu, kurva. My jsme potkali dvorce. Já jsem z modelingové agentury a scháním nějaký ty holky. Nechtěli byste mi dát. Hej Bejčku, pojď si pro pěstičku. Jo Bejčku, pojď si pro pěstičku. Čau. Já jsem chtěl zeptat, máš rád skibiditovat? Yes, pojď. Jo, někrat tam kámo, tohle se děje. No, jako na Instagramu moc nemám, protože jsi to založil nově, ale... Koukám na TikTok, na YouTube. Na YouTube? Jestli se tam dostanu teď? A na čem máte teda tak? Teď konc? Tak na kiku. Jak se jmenuješ na TikTok? Dám ty, prostě. Já potřebuji občanku. Originál. Já vyskočil prostě nahý černoch na Jak kiku. se jmenuješ tady? Dám ty, to tam neukazuje. Jak se jmenuješ? Jak by to tam normálně měl ukázat? Je to fakt? Ty vole. Tak nekecám. Dobrý, užijte. A rád bych čus. Mám rád bejky. Jdeme. Někam. No já se cítím. Někdy bych šoustal černochem. Ale nebyl to černoch. Bylo to prostě lampa třeba. Kdo chce slyšet moudrodné, tak je to párky jsou jako dárky. Jednou šoustaj, po druhý šoustaj. Já máš to mít. OK. A já jsem... Už jedno, že máš dát ten druhý. To je jedno. Buzna jako buzna. Já bych zahl do Tajska a šel nevím jak funguje. Dal bych si Kung Pao. Máte rádi skibidi toilet? Protože tam, když jedeš freestyle, tak jako, je to úžasný, Norgonale. Já na hlavu koukám chvíli za nějakým borcem, nebo koukám, zeptám se na skibidi toilet prostě. Tak se přihlaš na můj kick. Jsme na náměstí, takže co je jako správný člověk, musíme udělat na náměstí. Jdeme na andílka. Tak jo. Máš rád andílky? Já mám rád andílky. Chápeš? Rád si je ošahávám malý andílky. I love to catch small angels because they have small legs and little big claws like nějaký pít, vole. Jdem na andílky? Jo, tak jo. Jdem na andílky. Jdem si pro andílka. Ať mám velký péro, jo. Got the cash in that side, I see the black ones. Got the Cuban on my body, I wrote it down once. They say how many times you died, I only died once.